Zprávy z budoucnosti. Ministr zahraničí a první místopředseda vlády Vojtěch Filip dnes vládě Spojených států odeslal zprávu o vystoupení České republiky z NATO. Čeští komunisté o to usilovali už od roku 2016. Kritiku opozičních stran, že po opuštění NATO dojde k přímému ohrožení bezpečnosti občanů České republiky, označil Filip za absurdní. Odmítl také obavy, že se Česko ocitne pod vlivem Ruska. Podepsali jsme stejné bezpečnostní záruky jako Ukrajina v 90. letech, takže se nemáme čeho obávat, dodal Filip. Naopak v případě, že bychom měli na domácí scéně problémy, nám Rusko podle Filipa pomůže. Právě jste viděli, co se může stát, když se nepodaří zastavit hrozbu vlády extremistů a populistů. Volte spolu. Volte změnu, které můžete věřit.